Milí očkaři, to jsem teda zvědavá, na čem se s mým dnešním hostem shodnu, protože on nesnáší luxus, nepotřebuje pohodlí a vyspí se klidně i na zemi. To jsem teda hodně jiná, než je Matěj Homola. Nazdar, Matěj. Ahoj. Tak kytarista, zpěvák kapely Vohnout, to jenom pro jistotu, kdyby náhodou někdo nevěděl. Ale hned na začátek se tě chci zeptat, kdo z nás dvou má víc kérek, jako kdo je větší rocker. Máš nějaký? Máš, ne? Mám jich víc, ale fakt, jak, že... Počkej, jak můžeš vědět, že jich máš víc? Já, že jich mám víc? No, nemůže, ty jich třeba já jich mám víc než ty. Hele, to by se muselo něco změnit od dob, kdy tě všichni viděli, jako víš co, takže... Miláčku, v té době jsem neměla kérku ani jednu teda. No a změnilo se něco? No právě, že jo. Fakt? No tak dáme soutěž tady nebo v tom? No nebo... ne, tak kde máš všude? Já mám. Z těch míst, který můžeš říct na hlas. Mám na zádech a na ruce. Já s těma kérkama šetřím, já nejsem typ, který by byl fanatický. A na ruce zbožu, kde? Máš toho? Já mám na ruce tady. Jo, a jsou to většinou pro mě nějaký důležité věci, které pro mě něco znamenaly. Tady to je třeba ukrajinský státní znak. To je země, kterou mám opravdu hodně rád. Ne, takže... počkej, ne, vážně. No jako vážně. Já nemám jitrnici na čele. ne. Ale vážně. Vážně, jo? Vážně. A co pro tebe znamená, proč Ukrajina? Potkal jsem tam spoustu bezvadných lidí, zvláště z řad ozbrojených složek a tak, takže... A ty jsem ale taky dlouho byl nějak, ne? Taky jsem tam byl jednu dobu docela na dlouhý dovolený takový. Ještě dobře, no tak k tomu cestování se ještě dostaneme, protože by mě zajímalo k těm kérkám, jestli ještě třeba nějakou plánuješ, jestli to přibývá jako s nějakým zážitkem, spotkáním nových lidí, nebo jak se to tak jako... Hele, já musím říct, že já jsem takový člověk, který občas změní názory na něco, takže já, když se prostě tetuju, tak se hrozně bojím toho, že mě to přestane bavit za 3 roky, jako... Takže já s ním opravdu šetřím a dávám si věci, které si myslím, že pro mě mají smysl a buď jsou na místě, který není vidět, který třeba mám záda, já je v životě prostě neuvidím. A nebo... No ale někdo jiný třeba, jo. Dobře, tak to už pak je o jeho žaludku, jako. Takže jestli si ještě někdy něco dám, tak si myslím, že to bude něco, co je trvalá hodnota. S tím já souhlasím, že já mám taky kérky jenom na místě, který já sama nevidím. Mám tady za uchem, mám tady jednu, mám zezadu na noze jednu, pak mám jednu jako pod plavkama, nebo pod spodárama, nebo nevím, jak se tomu dá ještě říct jinak. A fakt jako se snažím mít místa, který, aby mě to přesně nepřestalo bavit. Takže tomuhle jakoby rozumím. Patříš k lidem, který jako plánujou, nebo děláš věci jako emotivně, bez rozmyslu? Tak. Některé věci dělám bez rozmyslu a jako sázím na momentální situace a pak samozřejmě taky plánuju. Plány mám krátkodobý, střednědobý a dlouhodobý, takže asi tak, takže... A dlouhodobý plán znamená jako jaký třeba časový horizont? Můj dlouhodobý plán se počítá v řádu třeba 10 let nebo tak. Až takhle, jo? A v podstatě pro mě je jako teďka jediný, živit se hudbou v jakýkoliv formě, to budu moc dělat, protože mě to prostě nějak tak naplňuje. Ale já jsem dokonce slyšela, že třeba na ty cesty do Indie jsi ochotný sebou vzít třeba i úplně cizího člověka a dělat mu jako průvodce, je to pravda? No, úplně cizího člověka bych sebou nevzal, jako taky jsem o tom přemýšlel tím, že vlastně do téhle země jezdím hodně dlouho a už se mi stala takovým druhým domovem. Mám pocit neskromnej, že jí mám docela najetou a že se v ní docela dokážu zorientovat a že přesně bych mohl dělat průvodce někomu, nějaký skupině lidí na měsíc a protáhnout je tam prostě po těch místech, o kterých já si myslím, že jsou nejlepší, ale já vlastně zatím nemám jakoby, že bych, já se radši sám zaplatím, než abych to měl placený od někoho dalšího a musel být podřízený jeho plánu a náladám. Takže ale mohlo by to vlastně být pro tebe takový jako možná další přemýšlel zdroj jsem o tom. Obživy? Ano, jako jak říkám, já prostě nemám tu potřebu, ale jako rád, jsem rád, když si někdo něco ode mě veme, jsem rád, když jsem tam někdy někoho vzal a on pak po tom zájezdu řekl, byl nadšený, říkal, že to prostě nikdy nezažil, neviděl. Dobře, to jsou všechno takový satisfakce, ale jak říkám, tam prostě já bych se bál toho, že bych nafasoval prostě hrozný kokoty. A pak bych měsíc musel být prostě s kokotama. Stalo se mi to. Jako fakt se mi stalo, že jsem byl zahraničí prostě s lidma, se kterými jsem si absolutně nerozuměl. Jako. Hele, no a mě by si vzal sebou? Hele,
Ježišmarja. Já bych tě vzal sebou, jako. Ale zaplatila bys to sama, já bych si to taky zaplatil sám, takže bychom na sobě byli nezávislí a prostě, když bys mě štvala, tak bych tě ráno nechal lísteček na hotelu, že se uvidíme na letiště, až prostě se vrátíme. A až se prostě pole, to je dobrý, ale já taky vím, že kromě Indie tě taky uchvátila Gruzie. Nedávno jsi se vrátil z Maroka, je to pravda? Hele, teďka jsem se vrátil teda z Maroka. A tam jsi byl už po druhý, ale ne? Tam jsem byl po třetí. Jo, po třetí to je země, kterou si myslím, že můžu doporučit všem, který třeba chtějí jako začít s něčím jiným, než je prostě vidět Evropu a tak dále. Jako trošku čuknu k té exotice, protože tam jako nepotřebujete vízum, je to blízko, jsou tam strašně levné letenky, pobyt v zemi je bezproblematický a levnej a bezpečný. Takže to je třeba země, kterou já bych doporučil. Jinak my, mluvíš o Gruzii, to bylo přesně to, že jsme se s kamarádem dohodli někde na Kalbě, hele, prostě takhle jsme projeli mapu Gruzie, tak zítra tak. Takhle to vzniká, jo? Takhle vznikla ta Gruzie. Domluvili jsme, nakonec jsme tam byli, já teďka nevím, asi 14 dní, což není moc, nicméně Gruzie je malá země, která se dá za těch 14 dní krásně docela obět. Hele, a po čem jako jdete nejvíc? Já to tak, my to tak mixujeme, jako není to tak, že bychom jeli jenom na památky, nebo jenom se válet k moři, nebo jenom líst do hor. Většinou je to tak, že je to takový komplexní balíček, ve kterém je vlastně takový všechno, co ta země prostě nabídne. To znamená, když má krásný město, když tam má krásný moři, holky, má krásný holky. Ne, to si... S holkama, zemí, kam jezdíme, tak je to s holkama trošku ošemetný. V podstatě člověk jako musí vypustit úplně tady ty myšlenky, protože tam platí jiný zákony a zásady, takže jako nějaká sexuální turistika nebo něco takového, nebo vůbec jako navazování nějakých vztahů v zemí, kam jezdím, nebo kam jsem doteďka, kde jsem doteďka byl, tak v podstatě je nemožný. A co ještě uvidíte? Ty jsi letos vypadl z žebříčku MVP. A co je žebříček MVP? Miláček bulváru a paparazzi. Mám pocit, že jsi jako, seš rád? Jseš takovej ten táta dobrodruž, jo? Jakože vymýšlíš věci, fakt, jako který třeba ona nedělá úplně běžně. Já si myslím, že jo. Jako všechno, co nebo myslím, je třeba něco, čím jsi úplně totálně nejvíc, protože je třeba zvyklá jako žít jinak, tak je třeba něco, co jsi sám jako viděl, že jako se ti to fakt povedlo, že fakt jako to byl dobrý nápad, že jsi sám sebe i pochválil. Jako, když si vzpomínám na jeden okamžik, je to asi 2 roky dozadu, kdy jsem, já už jsem s ní od malička jezdil ven, že jsme spali venku, to znamená, já tomu říkám na Belmonda. Na Belmonda. To je takový prostě trošku luxusní způsob cestování, to je, že máš auto, v něm máš madraci a přijedeš na nějaký místo, tam si hodíš madraci na zem a spíš. Takže to určitě a vím, že když asi jí bylo 2,5 roku nebo 3 roky, tak jsem jí dal první spacák. A jen tak jsem si říkal, prostě já jsem jí musel koupit, aby nespala, aby fakt byla to spíš praktická záležitost než dárek. A v životě jsem neviděl větší radost ani z žádných barbín, ani z žádných tady to, což ona prostě miluje, tak ten spacák jí úplně jako strašně rozstřelila, že hrozně moc děkovala. Takže to byl takový okamžik, kdy jsem si říkal... Holka, budeš skromná, to je dobře. To je dobrá vlastnost, radovat se ze spacáku. Hele, no a je třeba něco, co by si s ní chtěl, že máš takový sen, že třeba teď to nejde, protože je ještě malá. Protože vím, že na festiáky to jsem někdy i postřehla, že s tebou jezdí, ne? Tak to je asi, podle mě ona bude takový to děcko, co fakt má rádo lidi a tím, že možná jí takhle bereš, tak si myslím, ale že... Je hodně společenská, je, takže já jí beru vlastně všude, kde jí můžu vzít. To znamená, když v létě jsou festivaly, přesně hraje se venku a je tam možnost, tak mám pocit, že ona to hodně kvituje. Beru jí všude tam, kam já sám jezdím a vím, že to pro ní třeba není nebezpečný. Týká se jenom po Čechách, co se týká zahraničí. V podstatě bude to jednou na jejím rozhodnutí, kam ona se rozhodne jet, protože jak si, já s ní prostě z hranice republiky neopustím do jejich 18 let bez svolení matky teda. Tomu rozumím. Hele, jenom teď mě napadlo, že když jsi byl jako mladěch, tak jsi asi byl jako divočák, to jsem tak jako četla, tak jsi opravdu to svoje mládí užil a myslím, že rodiče teda museli být dost tolerantní. Napadlo tě, že Laura jednou žije 15, 18, 20 a že se potatí. Tenkrát naši prostě si poslechli punkovou hudbu, viděli pankáče prostě v novinách a řekli, tohle to je můj sen, no tak to je úplně v háji. A samozřejmě byli kontra. Nevím, co by se muselo stát dneska, abych prostě s Laurou měl nějaký třeba vážnější hovor. Někdy v budoucnosti o tom, dobře, jako jsou věci, které by mě vadily. Jako samozřejmě, pokud by se dala ke skinheadům nebo k fašistům jakýkoliv typu, hrozně by mě vadilo, pokud by podlehla nějaký církvi,
to znamená jeho listy prostě nebo něco podobného, i nějak začal být důsledně jako náboženský činná v normální povolený církvi. Jsou věci, se kterými bych asi měl problém. A pak jsou takové věci už nějaký marginálnější, jako třeba kdyby se stala emo a chtěla se podřezat. No, já taky vím, že máte před sebou teď nějakou šňůru koncertu, je to pravda. Končí to 21. prosince, mám psaný v Jihlavě? Ano, naší oblíbené Jihlavě. Proč oblíbené? Je to město, tak my hrajeme asi 17 let a musím říct, že prvních 5 let na to kálel pest. Že fakt prvních pět let jsme opravdu zajímali jenom naše kámoše a tak dále a v podstatě dobře v Praze jsme si mohli udělat nějaký koncert, dovolit udělat koncert pro 200 lidí, 300 lidí, ale jakmile jsme vyjeli za hranice Prahy, tak dokonce jsme měli i nulovou návštěvnost, jako kdysi. Yeah. To byl takový slavný okamžik. No a Jihlava, Pardubice a Zlín byly tři města v Čechách, kde to prostě začalo, nevím z jakého důvodu, fungovat. Už několik let předtím, než to začalo fungovat někde jinde. Takže to jsou tři města, do kterých my se fakt rádi vracíme. A v Jihlavě prostě máme spoustu kamarádů, kteří jsme poznali za těch, už jsme hráli fakt 10x, 20x. Takže Jihlava jedině. Ale je teda kolem akustický šňůry pravděpodobně asi dost práce, viď? Je kolem toho hodně práce, my jsme fakt elektrická kapela, která vytváří nějakou hlukovou hmotu. A pokud jí prostě tam nemáš za sebou, tak pro tebe jako pro muzikanty je to úplně fakt nový pocit. My jsme si ho zkusili udělat vlastně, celý jste to vlastně spunktovali vy, protože Očko nás vyzvalo někdy na jaře, ať uděláme akustický koncert jeden pro ně. Čemuž my jsme se několik let bránili předtím a teď jsme se teda nějak hezli a udělali jsme ho na základě toho, že už jsme tomu věnovali tolik práce a na ten koncert jsme měli strašně dobrý ohlasy, tak jsme se rozhodli toho udělat celorepublikový turné, aby ty lidi v jiných městech měli možnost slyšet. Mimochodem, když o tom mluvíš a mluvíš i o té spolupráci s Očkem, tak jenom pro diváky Drcí Diany na Facebooku bude soutěž o tohle CDčko a DVDčko v jednom. Kontrolovali jsme to, jsou tam obě dvě, je to tak. Takže soutěžní otázka na Facebooku Drcí Diany, můžete se tam podívat. Sama jsem na to teda zvědavá, myslím, že než to někomu věnuju, tak si to sama poslechnu. Když jsme tady u tohohle, tak ty jsi letos vypadl z žebříčku MVP. A co je žebříček MVP? Miláček bulváru a paparazzi. Mám pocit, že jsi rád? Jsem rád. A kdo za to může? Je to jako křehký mír s Darinou, nebo je to, že se nějak jako pracuješ na tom? Jako musím říct, že já jsem s bulvárem, není to tak, že by ho nikdy nenáviděl, v podstatě jsem s ním jenom jakoby nespolupracoval. A doba před rokem, kdy jsem měl soud o dítě a k tomu předcházely nějaké události, tak to byla doba, kdy jsem i já jim dával nějaký rozhovory a tak dál, protože jsem to prostě... Už nemohl vydržet? Tenkrát jsem to už asi nemohl vydržet, nebo něco takového. Nicméně v momentě, kdy nastal soud, tak se vlastně ta situace hrozně změnila nejen pro nás, že už jsme to měli vyřešený a vlastně bylo to daný jednou provždy, ale i pro novináře, který najednou vlastně... co už o tom dál psát. Jako. Takže si myslím, že téma našeho rozchodu a našeho soudu tenkrát skončilo a nebylo další a v podstatě já doufám, že už teďka tím, jak prostě nechodím s Darinou, tak jsem pro ně natolik nezajímavý, že mě prostě nechávají bejt a jednou za čas někdo něco zavolá nebo se zeptá na něco, tak nevím, nějak moc nereaguju a oni to ví, takže myslím si, že mě nechávají na pokoji. Ale možná i k tomu přispělo třeba i to, já jsem někde postřehla, že s Rytmusem jste se potkali a v klidu prostě nějak jste si dali pivo, že možná i díky tomuhle třeba, protože fakt už jako není co by, že jo? Není co by, přesně tak. Není co by prostě řešit jako už fakt. Já myslím, že to téma je prostě nezajímavý a že teďka. Hele, já jsem se o tobě snažila najít nějaký informace a nechtěla jsem, aby to byly informace o Daře a o Lauře, protože prostě těch toho je plný internet a moc se mi jako nedařilo se o tobě něco jiného dozvědět. Jo, psali tam taky o nějaký nový slečně, tu máš, předpokládám. To já nevím. Protože ty nevíš, že si máš slečnu. Já o tom nehovořím. Ale já vím, ale tak ježišmarja, no tak o nějaký tam psali, tak asi tam nějaká být musí. Stačí jenom přikejvnu, nemusíš to rozebírat. Tebe bych teda chtěla být doma. Hele, a občas něco o Vohnoutech tam taky píšou, ale co jsem tak jakoby vypozorovala, nebo jsem si tak jako domyslela, luxus nemáš prostě rád. To je věc, která jako jde mimo tebe. Je to věc,
jak říkám, každý ať je svýho štěstí strůjce. Jestli jsou lidi, kteří věnují svůj život tomu, že schánějí peníze na to, aby mohli žít v luxusu, tak prostě respekt. Z mýho hlediska je taková starost jedině přítěží toho, aby krátě brání vidět a dělat jiné věci. Třeba myslím si, že lidi, kteří to takhle mají, tak jsou strašně ochuzený o spousta věcí na tomhle světě. Na druhou stranu, to jako musím, jo, protože zase ta slečna, o který jsem četla, že by teda mohla být ta tvoje slečna, tak to je modelka a to je trošku taky takový jakoby svět, si myslím. Já si to nemyslím tady to, prostě jako může být modelka, která může být do nepohody a může být modelka, která je prostě úplně nepoužitelná pinda, stejně jak to může být prostě kadeřnice, zpěvačka, policistka. Je to prostě o tom, jak to ty holky mají a konkrétně některé modelky si myslím, že jsou normální holky. Povídej mi o tom. Úplně v pohodě, který prostě se bohužel narodili jenom tak, že mají krásný, že jsou jako krásný a dokážou to prodat, ale jinak si myslím, že to budou jako normální práce. A... Bohužel se narodili krásný, to řekl moc hezky. Ne, jako já jim fandím, jako takže... To jsi hodný. Ne, dobře, hele, tak já, abych teda si trošičku víc o tobě malinko rozšířila obzory, protože říkám, moc toho o tobě není to... Mám takový jako lehký dotazník, jenom v rychlosti. Buřt nebo kary? Kary. Kary nebo sushi? Kary. Fast food anebo vlastní výroba? Vlastní výroba. Vaříš? Vařím. Fakt jo. Jako... Takhle. Nikoho bych nezval zodpovědně, ale vařím. Dobře. Žvejkačka nebo bonbon? Žvejkačka, ale ani jedno, ani druhý jsem neměl v puse už si myslím hodně let. A motorka nebo skate? To je dilema, obojí je úplně výborný. Takže skate. A teď jako blondýna nebo bruneta? Bruneta. Stan anebo širák? Radši širák. Dechovka nebo cymbálovka? Vražda nebo zabití. Tak ne, cymbálovka. Melodie nebo rytmus? Melodie. Já jsem si to myslela. Ale fakt melodie. Matěj Homola, mým dnešním hostem, my se můžete podívat do archivu na www.očko.tv anebo na Facebook Drzí Diany a já se těším zase příště. Čau. A příště budu drzá na Martu Jandovou. A období poporodní blues. Trošku bylo. Jako už skončilo? Jo, to už skončilo, ale to bylo to hrozný. Člověk, nejenom nevíš, co se s tebou stane. Že třeba jsem byla jakože krásný, že jo, to jsem, že jo, nejkrásnější na světě. A Míra, co je? Já nevím. A on, co se děje? Ale je taky krásná. Takovýhle věci. To nejdrzejší z drze, Diany na Facebooku. Koukněte na to.